Nedokážeš mě přestat milovat i ze dne na den. Tě nemiluji už dlouho. Jo, a proto jsi mi to teď říkal furt? Jdi do prdele. Ondřej, prosím. Já ti nechci, rozumíš tomu? Ondřej, prosím. Rozumíš, že tě nechci? Prosím. Jdi do píči. Prosím. Fakt jdi do píči. Prosím. Dělala jsem všechno, já vím, že jsem to Jdi do poslala. píči, jdi do píči, nebudu s holkou, která mě 2 roky podvádí, jdi do Ondřej, prdele. ty jsi taky Jsi podváděl. normální? Jdi do prdele. Ondřej, prosím. Jdi do prdele, rozumíš? Jdi do hajzlu. Prosím, Jdi do dej mi hajzlu. poslední šanci, prosím. Jdi do hajzlu. Prosím, Nedám já ti. pro to všechno. Jdi do hajzlu. Ondřej, prosím. Jdi do hajzlu, odlep se do prdele. Fakt tě nemám rád. Prosím. Hnusíš se mi, rozumíš tomu? Prosím. Nebudu s někým, kdo se mi hnusí. Prosím. Jdi do prdele. Prosím. Jdi do prdele. Prosím. Jdi do prdele. Prosím. Jdi do prdele. Prosím. Když si zašoustat s Ondřej, tesařem, ty prosím. kurvo zasraná. Ondřej, Táhni, prosím. táhni ti říkám. Prosím. Táhni z toho auta do prdele, ale. Ondřej, prosím. Jdi do píči, ti říkám. Prosím, já udělám všechno, prosím. Jdi do píči, ti říkám. Prosím, já tě strašně miluju a Jdi vím, do že jsem píči. ti ublížila, nechtěla jsem to udělat, ale prosím. Jdi do píči. Ne, já Prosím. tě nechci, rozumíš, že tě nechci. Prosím. Já tě nechci, vypadni. Prosím. Jsi schopná odejít, vole, běž za nima, ne? Ale já chci tebe, chápeš Běž si to? za nima. Ale já chci tebe, já chci být Běž jenom si za s nima, tebou. jdi, jo, můžeš si jít do zoo s blbečkama. ty vole. Prosím. Podívej se na ně, ty vole, jsou krásní, jdi do prdele. Prosím, Táhni Ondřej, s nima do prosím. hajzlu, rozumíš tomu, Prosím. táhni s nima do prdele. Prosím, Ty vole, nešahej na mě. prosím, Přísahám, Ondřej, že se tě prosím. štítím normálně, hajzle. Prosím, Běž do- prosím. Vypadneš, ty vole, já nevím, co mám Ondřej, dělat. prosím. Vypadni. Prosím. Já udělám všechno. Prosím, prosím. Vypadni, Prosím. vypadni. Ondřej. Já tě nenávidím. Ty Ondřej. jsi debil, ty fakt jsi debil, Ondřej, já jedu do hajzlu. prosím. Ondřej, Nechci tě. A už tě nikdy nebudu chtít. prosím. Miluju někoho jinýho. Prosím. Rozumíš tomu? Miluju někoho jinýho. Prosím. Nešahej furt na mě do prdele. Ale já bez tebe nedokážu. Tak na mě nehrabej. Dej mi poslední šanci. Nedám. Prosím. Nedám, rozumíš, že ne? Prosím, dej mi Nedám. poslední šanci. Nedám. Nedám. Ty víš, že k sobě patříme, já jsem ti Píču, uvěřila. vole! Patřím ke šlapce nebo co, ty vole? Ondřej, prosím. Nepatřím k žádný skurvený děvce, ty vole. Ondřej. Táhni do hajzlu, pustíš mě, já tebe vybavu. Ondřej. Jdi do prdele. Fakt jdi do prdele. Ondřej, prosím, Já na tohle dej to mi nemám poslední náladu. šanci, prosím. Nedám ti Ondřej. žádnou šanci. Ondřej, prosím. Nedám. Prosím. Jdi do prdele, vážně jdi do Prosím. prdele. Fakt jdi do Ondřej, hajzlu. prosím. Jdi do hajzlu. Prosím. Jdi do hajzlu. Prosím. Jdi do hajzlu. Prosím. Nenávidím tě. Prosím. Šukala si před 2 rokama s Prosím. někým. Šukala si před 2. Prosím. Jdi do prdele. Prosím. Šukala si před 2 rokama. Ondřej, A prosím. šukala si znova, ty vole. Prosím. Prosím. Dej mi pokoj. Prosím, ne, já nemůžu bez tebe. Ne, já bez tebe chci Ondřej, být. prosím, nedělej to. Do píči. Ondřej, prosím. Jdi do píči, já tě Ondřej, nechci, prosím. rozumíš tomu? Já tě nechci. Prosím. Nechci. Prosím. Nenávidím tě. Přísahám, Ondřej, že, prosím. přísahám, že tě Ondřej. nenávidím. Jdi do prdele. Jdi do píči, jdi do hajzlu. Prosím. Jdi do prdele. Jdi do prdele. Jdi do prdele. Běž pryč. Běž pryč. Já nepůjdu, já bez tebe nebudu žít. Ty vole, ať jde do prdele. Bez tebe nepůjdu, chápeš to? Já vím, že jsem ti ublížila, já bez tebe prostě nemůžu být. Já potřebuji jet pryč, já na to nemám náladu. Ondřej. Já bez tebe nebudu. Jo, a já jedu pryč. Ondřej, No. Mě radši zajede, já bez něj nebudu. Buď ať mě zabije, nebo ať jsi se mnou. Tak jde pryč. pojď sem, Kristýna. Nech to být, ať potom domluvíte. Jo, potom se domluvím, já na to nemám čas. To být nervózny. Jdi do prdele. Ondřej, Ondřej. Ty vole, jděte do prdele, vážně, já si prdel. Já jsem fakt nasranej, já tu holku nechci, rozumíš tomu, že ji nesnáším. Ať zavřou. Ondřej, kurva, prosím. Ne, nemluví, nemluví. Chápeš to? Ondřej. Jdi do prdele.